Dobrý den. Hledáte menší byt, ideálně s balkonem a nízkými provozními náklady? Pak tento byt v Polabinách je určitě dobrá volba. Navíc MHD stojí přímo u domu, několik obchodních středisek je na dohled a v centru města jste za 5 minut. Nabízený byt je klasická větší garzonka. Je sice starší, ale má poměrně slušnou kuchyňku, vyzděnou koupelnu s místem na pračku, balkon, plastová okna a zděný sklep. Jeho velkou výhodou jsou především velmi nízké fixní a provozní náklady. Například fond oprav je 930 Kč a za teplo zaplatíte jen 750 Kč měsíčně. Vítejte na prohlídce. Kdyby tento byt mohl mluvit, tak by vám určitě rád řekl. Jsem malý, ale šikovný. Jsem dobrá investice a můžete si se mnou dělat, co chcete. Můžete ho například pronajmout. I doteď sloužil jako nájemní byt a o nájemníky nikdy neměl nouzi. V Pardubicích je garzonek s balkonem velmi málo a tudíž je po nich i velká poptávka. Nebo chcete byt pro vlastní potřebu? Pak vás ještě potěší, že dům nemá žádné dluhy, má dobře fungující SVJ a je postupně opravován. Jsou zde nové stoupačky, střecha i vchody, nový výtah, upravené chodby a mnoho dalších drobností. Možná vás byt na první pohled ničím nezaujme, ale já jsem si jistá, že nabízí skvělé bydlení. A proto si dovolím nabídnout pár nápadů pro inspiraci. Tento byt může vypadat třeba takto, když si jej jen trochu zkrášlíte barvami a moderním nábytkem. Také dobrým řešením je přesunutí kuchyňské linky do pokoje a získáte tak zcela oddělený prostor, kde můžete mít spací kout, malou ložnici nebo třeba pěkně schovaný pracovní kout. A když k tomu přidáte změnu vstupu do pokoje, získáte tak více úložného prostoru a mnohem zajímavější koncepci celého pokoje. Můžete také přímo na kuchyňskou linku napojit jídelní stůl a vznikne vám pohodlná ložnice pro 2 osoby. Ostatně, podobně předělané stejné byty najdete i v současné inzerci, ovšem bez balkónu a za podstatně větší peníze. Zaujala jsem vás svou nabídkou? Tak přijďte na prohlídku. Přijďte se podívat, kde můžete bydlet.